taková pištěla by měla vypadat? Tak to nějak, je to pastýřská pištěla šestidírková v déladění. Takže použiju zase černý bez, je bezové z černého bezu. Zhruba podobný průměr. Nechám trošku další, abych mohl tím zkracováním dolaďovat ten základní tón, aby se nestalo, že mě vyjde vysoká, krátká. To už bych potom nesnížil nebo velice obtížil. Pak co je ještě důležité, aby ta duše v tom bezu byla v prostředku. Tady nám to vyšlo pěkně. Okay, to navrtáme. Přidávám průměry, nevrtám na začátku hned jeden a už konečný, aby mě to neprasklo. Když to máme takhle navrtané, tak je dobré, si už můžeme vyzkoušet, jestli to bude hrát. Kdyby se mě to už takhle neozývalo, tak bych nepokračoval, protože znamenalo by to, že to dřevo je příliš řídké, vzduchopropustné, nebo že je tam nějaká vnitřní prasklina třeba. Teď si vyberu stranu nějakou, tak aby nám to šlo pěkně do ruky. Ten kolíček, to jádro si tam dám, aby mě tam nevznikl otřep, když to budete. Tak teď jsme podladěné cis, tak to hodně budeme zpracovat. Mám takovou pištělu dlouhou, bez hmatových dírek, kde se říká koncovka. Bych řekl, to taková nejjednodušší pištěla, co se používala na Valašsku. Tak a tady toto mám. Lidový klarinet bezák, jak jsem mu říkal bezák.
takový experiment. To jsou dva klarinety spojené u sebe, stejně jako ta dvojitá flétna jako dvoječka. Jeden nám hraje základní tón a druhý hraje melodii. Zkusíme, jestli se to podaří. Na to zahrát je to trošku obtížnější. Takový hluboký klarinet, basový klarinet, i ten dvojklarinet, většinou ty nástroje vzniknou tak, že mě někdo o něco poprosí, jestli by to nešlo udělat, tak to zkusíme, když se to podaří, tak z toho něco je, nebo z toho není nic. Jo, tady má takovou zvláštní kapsulu, protože jinak by tam musela být klapka a všechno je to vrtané pod úhlem ty dírky a vypalované, aby se nám tam ty prsty vlezly. Takový zvláštní nástroj, teď jsem tady pro někoho dělal, je to křivý cink, má to kuželové vrtání, má to nátrubek, jako taková trumpeta, dalo se na to, myslím si, že už v gotice to bylo někde zobrazováno, gotika, renesance, myslím, že až do baroka to zasahovalo. Tak a to je taková zvláštní flétna, to je indiánská flétna, pentatonická.